Dáme to jako minule. Hodím, nakroužím, letím. Já se si nezapnul kameru GoPro. Tak ještě budu muset přistát. Věc z první pomoci, kterou by si k letadlu měl pořídit, je sekr. Normálně takhle přistál na zemi. Stůj! A zase jak minule, vole. Tak letím. Nebudem to zdržovat.
Já bych tady nezlítl. Bože, bože. Igor Drifter, tyhle.